Dodržovali takové zvyklosti všelijaký na Vánoce. My jsme k nim šli, nesli jsme vánočky. Zase oni na svoje svátky, na ty Hanuky, nám mě přinesli v ubrousku bílým, přinesli macesy. Čili to jsme žili takovým jako pospolitým, že pak přišla válka, že jo. Ty hrůzy všechny na ně i na mě, protože moje rodina nás teda, celá moje rodina byla velice postižená, jsme měli několik rozsudků smrti, čili nebylo to, ale jinak já prostě žiju to a říkám, jsou mezi nimi dobrý lidi zrovna tak jako špatní, jako mezi náma. A co víte o Maharalovi? Tak to nevím nic. A o Golemovi? No Golem to vím, to prostě se tady pohyboval vlastně na... Nebo respektive totiž Maharal se vlastně jmenuje Rabbi Ben Lev. No ten má hrobku tam na starém židovském hřbitově. A byla jste tam na ní? Jo, bylo, to víte, že jo, to asi chodím na ty památky dívat. No tak jsem to, tam se házejí i psaníčka takhle. Tak vím, já prostě, to víte, za ty leta už taky člověk něco vidí, zažije. A to, no a jinak každému přeju, ať si žije po svém a chci taky sama žít, aby mě nikdo do toho nekecal. You're from Saudi Arabia? Yes, yes, Okay. I am. So, do you know something about Maharal? Who? Maharal, it's Rabbi Lev. Oh, sure, I know. He was a great man. Yes, and something about Hasidism? Hasidism, well, that's something with Jews, right? Yes. Okay, cool. Great. Okay, it's all. Okay, thank Thank you. you. Maharal, jestli byste mohli říct. Pro mě je Maharal autor několika nádherných knih, ve kterých jsem se stal moudřejší, než jsem byl předtím. A samozřejmě, který sloužil této pražské komunitě přede mnou a já se přitom necítím právě nejlíp, protože cítím, že prostě přede mnou byli prostě mnohem větší duchové, než ten duch můj, který tam sedí teď.